jsem pro ní moc dobrý. Nakonec toho bude litovat. Oh, kámo, musím jít znovu k očaři. Čtu komiks o komářím muži a je rozmazaný. Zkus si vzít 3D brýle. Komáři, komáři jsou všude. Dále. Cody? Bailey? Woody? Pardon, chtěl jsem hrát s váma. Když už spolu nechodíme, chci ti vrátit tvé věci. Vážně? Jo, myslím, že budeš chtít svou grafickou kalkulačku, kalkulačku na fyziku, kalkulačku na algebru. No, potřebuješ kalkulačku, aby se spočítal, kolik jich máš. No, mám ji, jenom tuhle tu nepůjčuju. Když už jsi tu, taky mám pár tvých věcí. Ty jsi měl moji Valchu? Cvičil jsem, abych tě překvapil, ale to už asi nebude potřeba. Rozhodně se mi nebude stýskat pohraní na džbán. Mně nebude chybět, jak jsem si musela desinfikovat tvář, než jsi mi dal pusu. Víš, kolik mikrobů žije na lidské tváři? Ne, neví to nikdo kromě tebe a je to divný. Proto radši nemám holku. Jasně, proto. Sladký život na moři. Příběh Krysy. Dostala jsem jedničku za strom s penězi. Nejsou na něm peníze. Byly, když jsem ho odevzdávala. Hele, Cody, dostali jsme jedničku za vědecký projekt. Rádo se stalo. Kam to s Buckem jdeš? Do své kajuty. To asi ne. On půjde se mnou. Ne tak rychle. Patří mi víc než tobě. No to ne. Má jméno, záleží mi na něm. Záleží? S tím jménem si moc kreativní nebyla. Jak to, že ne? Když mi bylo 10, měla jsem zuby jako on. Pust ho, hned! Ne, ty ho pust. Ho, je můj. Mami, nemáš právo mi tak brát. Co se tu děje? Zavolali mě kvůli rušení pořádku. Dík, že jsi přišel tak rychle. O co se tady hádáte? Dohadujeme se, kdo si nechá laboratorní krysu Bucka. Ahoj, maličký. Oh. Pojď sem. Líbím se mu. Dává mi pusinky. Jen ti olizuje omáčku z kravaty. Můžeš mi ho prosím vrátit? Ne, nedávej ho, Cody, mu dej ho. Ne, mě, jsem zodpovědnější. Vy dva se koukejte hned uklidnit. Potřebuju posily v laboratoři. Nemáš vysílačku, mluvíš si do ramene. A dost, ke zdi, mladíku. Co to? Klídek, Kirby. Máš pravdu, pardon. Když vidím nepravosti, ozve se ve mně kurz prohlídače na výletních lodích. Nebyl to online kurz? Jo. Musel jsem si vymyslet uživatelský jméno a heslo. Dalo mi to zabrat. Když se nemůžete dohodnout, komu krysa patří, možná byste měli nechat rozhodnout zodpovědnou, nestrannou třetí osobu. Skvělej nápad, Woody. Rád se toho ujmu. No, to by šlo. Určitě si vybereš mě. Ne, vybere mě. Nevyberu nikoho z vás, dokud si vás oba dva pořádně neprošetřím. Mezitím se o toho drobečka postarám já. Podívej se na ty fousky. Au! Au! A ten parchant mě kousnul. To máš za to, že mu pořád užíráš jídlo. Nemůžu za to, že ty granule jsou výtečný. Woody? Tohle nejsou granule. Víš, Sloan, ty jahody jsou sladké jako ty. Je tohle krysí kousnutí za ní cený.
Teď ne, Woody. Tak kde jsme skončili? Dostal jsem tetanovku a antibiotika. Ale když odloupnu strup, je to takový bílý, hele. Fuj, a fakt nechutně to smrdí. A ne, to jsou moje ponožky. Čau. Díky moc, Woody. Promiň, ale jsem z toho kousnutí hrozně vyděšenej. Proč nejdeš otravovat Codyho? To ne, mohl by mít tu laboratorní krysu u sebe. On má krysu? Tak kde jsme skončili? Pokousala tě krysa, na který někdo prováděl vědecký experimenty? Jo, no a? No a? Čteš přece komiksy. Nejspíš se z tebe zrovna stává pravej mutant. Mutant? Aha, začínají ti růst krysí fousky. Vážně? A růžovějí ti oči. Jo, proměňuješ se v krysu. Máš pravdu, chce se mi odsud odpelášit. Zaku, musíš mi pomoct. Dobře, na tvým místě bych odpelášil do úkrytu. Jestli se vláda dozví, že jsi mutant, zavřou tě a budou s tebou experimentovat. Pamatuješ, co provedli nebohému komářímu muži? Snažili se mu odebrat sosáček, aby ho pak proměnili v krvežíznivou superzbraň. Kámo, to se fakt stává. Tak jo, Bailey, budu pozorovat, jak s Buckem vycházíš. Budu si psát poznámky. Mám sešit, tušku a pana Perníčka. Vážně, to potřebuješ? Máš pravdu, můžu si to zapamatovat. Teď se s Krysou chovejte, jako bych tu nebyl. Tak jo, no, jak vidíš, Kirby, tohle je pro Bucka lásky plné milující prostředí. Krysa! Zabít! Landon, to je ochočená krysa, Buck. Už musím bydlet s tebou. A teď je tu další chlupatá příšera s křivejma zubama. Žádlí na tebe, protože se dokážeš dostat z bludiště a ona ne. Tak, Cody by nechal chudáčka Bucka celý den zavřeného v kleci, ale já ho nechám volně pobíhat po kajutě. To je největší hloupost, co jsem kdy slyšel. Jo, souhlasím s dveřma, je to nechutný. Tohle je hodnocení mé interakce s Buckem, nemáš tu být. Oprava, nemám být v místnosti, což nejsem, sem na chodbě. Budeš v nemocnici, když odtud nevypadneš. Přestaňte! Nesnáším konflikty. Jste sekuriťák. Myslíš, že jsem o to stál? Kdybych se vešel do hlídací budky, jsem tam. Jejda! Rozdrtil jsem ho. Cože? A dost, jdu i hned dovnitř. Táta je tu, Bucky! Kde je Buck a jak moc je rozdrcený? Tady a vůbec ne. Tak koho si rozdrtil? Pana Perníčka. Tak Kirby, uvidíš, že v mé kajutě bude Buck mnohem spokojenější a navíc v bezpečí. Skvělý argument, jsem dojata. Dejte krysu Codymu. Co tady vlastně děláš, Landon? Chci vidět, že se ta špinavá krysa nenastěhuje ke mně. Krysy nejsou špinavé. Tu hnusnou pomluvu rozšířili kočky a krysaři. Tak, výzkumy ukazují, že denní duševní stimulace napomáhá krysímu zdraví. Takže je čas na matiku. Je čas jít. No, Baku, abys vypočítal objem válce, potřebuješ výšku. Ale no tak, k čemu by Buck potřeboval spočítat objem válce? Nevím. Třeba když mu jeho nezodpovědná matka zapomene doplnit vodu, takže musí vystačit se zbytkem týden. Jen jednou, protože na lodi došla voda v lahvích a ty jsi mu nedovolil pít kohoutkovou. Kohoutková voda je plná mikroorganismů. Možná, že kdyby spil kohoutkovou vodu, nebyl bys tak slabý, že ti nabije holka. A mě holka nikdy nezbyla. O, jen počkej. Dost! Přestaňte, vy dva. Co to je? Lepivý provázek. Potřebuju další kurz, než mi dovolí nosit pepřový sprej. Ne. Oh,
jsem... Krysa. Já chci nového spolubydlícího. London, promluvím s lidmi, abych zjistil, kdo se o baka postará líp. Cody nebo Bailey? Ha, jasně, že Cody. Bailey je na zvířata strašná. Vždyť vyrostla na farmě. Vy tomu říkáte farma? Já tábor smrti pro krávy. Tenhle hamburger mýval velký oči a zvonec. Předkládám první důkaz. Beru důkaz jedna na vědomí. Cody? A, nesnáší ho. Nakonec ho vždycky poškrábou a utečou. Páni, zvířata ho nemají ráda? Zvířata? Myslel jsem, že mluvíme o holkách. Tak, Woody, chci se tě zeptat na jistou krysu. Jakou krysu? Nejsem krysa. Nechci, abys někoho podrazil. Snažím se jen zjistit, kde má ta krysa skončit. No, rozhodně ne ve vládní laboratoři, kde by ji zkoumali jako nějakou obludu. Prostě ho nechte bejt, jasný? Kirby? No, už jsi zjistil, že Bailey není dost zodpovědná, aby se mohla starat o baka? Nebo jsi zjistil, že by žádné stvoření nemělo být odsouzeno k životu s profesorem Sucharem? Necháte už toho. Vyděsíte mi baka. Je pryč. Cože? Nevím, jak se to mohlo stát. Dvířka klece byla zavřená. No, bak si ta dvířka umí otevřít. Umí? Jak to? Naučil jsem ho to. Proč si ho to naučil? Přece pro případ požáru. To je šílený. Ne, šílený je, že jsi ho ty nechávala volně pobíhat. Aspoň si užíval života a nenutila jsem ho nosit helmu, když běhal v kole. Je to životu nebezpečné. Ale moc prosím dobře tě, to víš. Fardos, životu nebezpečný. Bak určitě utekl, protože jste se pořád hádali. Taky bych vám utekl. Jestli se mu něco stane, můžete za to sami. Ale jak máme najít jednu malou krysu na tak velké lodi? Půjdu se tam podívat. Hledá se krysa. Odměna $5. To musí stačit. Oh, hledá se mrtvá krysa. Odměna $500. To musí stačit. Ahoj, Bailey. Věřila bys tomu, že Cody tvrdil, že můžu za Bakův útěk? Kdo by učil krysu utíkat z klece pro případ požáru? Kluk, který se maže opalovacím krémem předtím, než rozsvítí. Nechápu, že jsem s ním ztratila rok života. Jo, a teď plýtváš mým časem. Proč na něj prostě nezapomeneš? Máš pravdu, ve všem. Cody je panovačný, přecitlivělý, nabubřelý. Ujetej, vychrtlej, ufňukanej, vaští žebírka příborem, to není normální. Za to nemůže, má extrémně měkké zuby. Oh, soucit! Jehe, pořád o něj stojíš. To teda ne! Chci pořádného chlapa, který sám žvíká žvíkačky a kouše jablko. Páni, máš laťku vysoko. Tak jo, Cody, to už by stačilo. Jsi bolestí ohnutej, běž konečně na záchod. Tím to není. Ztratil jsem klíče. Bez obav, je tu Chrisman. A Sloan odchází. Znovu moc, díky, Woody. Civilisto, nejsem Woody, ale Chrisman. No, Chrismane, máš klíč? Od města? Ne, ještě ne, ale čekám, že mi starosta už brzy zavolá. Myslel jsem klíč od pokoje. A ne, ale neboj, krysí schopnosti mi umožní protáhnout se i nejmenší štěrbinkou. Woody, sotva se vejdeš do otevřených dveří. Bez obav, občané, dostanu se dovnitř jinudy. Bohužel, to není ta krysa, kterou hledám. Jo, Bailey říká, že jsi ztratil baka. Není to moje vina a nemůžu uvěřit, že to na mě Bailey hodila. Už jí mám fakt dost.
To rád slyším. Už nikdy o ní nebudu mluvit. Výborně. Je impulzivní, nezodpovědná, lehko vážná a když mi nakousává jabko, ukousne vždycky velký kus. Říká se tomu nakousávání, ne dojídání. A taky má předkus jako kůň. Za to nemůže. Její rodina neměla narovnátka, takže nosila pletivo. Soucit, pořád o ní stojíš. To teda ne. Kde je sakra ten klíč? A, jeden mám. Chodím na tvůj záchod, abych si nezasmrát svůj. Bez obav, Chrisman je skoro tady. Zkusím baka nalákat na jeho oblíbenou knihu o myších a lidech. On umí číst? Ne, jí. Zdravím, občane! Dobře, Woody, to by už stačilo. Já vím, ale mutaci nezastavím. Taky chci přijmout jako Chrisman. Bloumám městem a hledám darebáky a kusy sejra. Koukej, nemáš žádný special schopnosti. Vždyť nemáš ani normální schopnosti. Tak jak to, že se protáhnu tímhle malým otvorem? Za prvý se jim protáhnout nemůžeš. A za druhý jsem ti ty hlouposti o mutaci nakecal, abys neděsil Sloan. Ale teď ti děsíš ještě víc. A mě taky. A každýho, kdo je teď na druhé straně toho okýnka. Nandáme do krabic návnadu a až pak přijde, polapíme ho a nic se mu nestane. Na, vezmi si návnadu. Co to je? Sojová slanina. Zelenina maskovaná za vepřové, to by měli zakázat. Nábaky! Nábaky! Tvůj oblíbený páreček. Cože? Bailey, víš přece, že Buck nejí maso. Vlastně ho jí. Od kdy? Od té doby, co několik dní nejedl a v kleci měl tvé tofu. Nemůžu uvěřit, že jsi riskovala Buckovo zdraví a odhodlání pomáhat malým rodinným organickým farmám. Jeden párek mu nijak neublíží. Věděla jsi, že v některých párcích jsou stopy po krysím mase? Teď je z Bucka kanibal, který má problém s cholesterolem. S bohem krysy. London, ty pasy můžou Bucka zabít. Ale při troše štěstí. To ne. To jo. Co to děláš? Ty pasti jsou na Chrisu, ne na tebe, Woody. Nejsem Woody, jsem... Oh, sir. Hele, to je Buck. Musíme ho zachránit. Ale tam se dostane jen Chrisa. Jo. Bez obav, je tu Chrisman. Občané! Já moc pomalý. Opatrně! Dokáže to? Je ohromný! Bez lámání! A mám ho! Teď mu zlom krček! Jsi v pořádku? No, už nikdy tatínka takhle nestraš. Podstatné je, že je v bezpečí. Za což vděčíme hrdinému hlodavci. Chrise! Chrismane, byl jsi báječnej. A jen se plnil svou povinnost, ke který patří i doprovod dam k jejich kajutám. Oh, děkuju. No tak počkat, to je moje holka. Schválně. Pěkný kluk, super hrdina. Měj se. Pojď, Baku, u mě v kajutě už budeš v bezpečí. A ne tak rychle. Kirby ještě nerozhodl, kdo Baka dostane. Vlastně jsem rozhodl, že to rozhodne Buck. Očividně ho máte oba rádi, takže je správné, aby si Buck vybral, s kterým z vás chce být víc. Ke komu půjde, ten si ho nechá. No tak, Baky, pojď k mamince. Vene jsi, vene a papa. Učím ho francouzsky. Pojď se mnou. Asi pořád ještě cítí tu omáčku. Nebo se nám Buck snaží něco říct? Jo, zatímco jsme se hádali,
Kirby se o něj moc hezky staral. Takže jestli chce Buck být s Kirby, měli bychom ho nechat. Jasně. Jestli je s ním Buck šťastný, měl by s ním být. Vážně? Děkuju vám. Budu se o něj dobře starat a můžete ho kdykoliv navštěvovat, ale jen každý zvlášť. Ne, konečně jsme se na něčem shodli. Oh, jo, shodneme se i na tom, že se nebudeme hádat. Souhlasím. Páni Cody, potřásl jsi mi rukou a nebyla vydezinfikovaná. Lidé se mění. Každá společnost potřebuje ochránce, hrdinu, který se nikdy nezalekne žádného nebezpečí. Vy, kteří trápíte slabší, dejte si pozor na mý mocný pištění, protože jsem Chrisman. Budu na palubě potřebovat obřího deratizátora. Vyrobilo studio Virtual v roce 2012.